Jde takhle jeden chlap se dvouma jezevčíkama. A naproti němu jde chlap s Rottweilerem. Nebo se dvouma Rottweilerama. Se dvouma a s jedním jezevčíkem. To bude asi pan Kalou. Se úplně proměnila. Ale buď tu nejsi Manová, když on je Kalou. Já, ale chlap, či ty zespa. Já se nemůžu. Chlap s jedním jezevčíkem a proti němu jde chlap. Neřvi. Řvej, zbudíš pana Bartu. Pana Bart asi myslela. Hurá. Už připomíná. My jsme na primě točili reportáž nějaký svátek Leváku ve středu. No. A točili reportáž, já jsem viděl tu odpověď a my se ptali, znáte nějakýho Leváka? Jo, Leváka Boba. Kde jsme to skončili? U toho vtipu jsme skončili. U těch psů. Tak jde takhle pán, s jedním jezevčíkem, aby jsme se nepletli. A se dvouma Rottweilerama. Ano. A teďko, ten pán se dvouma Rottweilerama říká, pane, držte si tu svoji klobásu, nebo jestli se mi ty dva utrhnou. Nesehaj mi jazarek. Nechci mít problémy s úřadama. A ten pan s tím jezevčíkem říká, ne, jestli se ten mu, teda ty vaši utrhnou, tak ten můj z nich udělá prostě milion kusů. A opravdu, najednou se ti dva rottweileři utrhnou a běží k tomu jezevčíkovi. A fakt, ten jezevčík z nich udělá na maďaru milion kousků. Ten pán s těma dvouma rottweilerama na ně kouká. Říká, to je nové plemeno, odkud ho máte? No, a kolik stál taky? No, a pán s tím jezevčíkem říká, 10 000 aligátor, 20 000 plastika. To je všechno. Je to fajn? Já kde se... On stojí za mnou, ale nestojí tam. Ty jo. Já mi se směš. Teď já vám řeknu for. Tak jo.